Jelikož nemáme nějak velké karty a jednu máme bohužel obsazenou kvůli ročnímu videu, tak musíme jít koupit novou kartičku. Čau, OK. A jakou? Takže máme 32 GB kartu, to snad bude stačit, máme dvě karty dohromady. Právě jste mohli vidět záběry ze včerejška, jak jsem byla kupovat s Ondrou 32 GB kartu náhradní. Tohle točíme den potom, kdy já večer jsem se chtěla podívat na ty karty. Jakože si tam třeba není napsané, kolika ti je. A karta nikde, že? Takže jsem musela nejspíš z téhle mikiny vytratit. Takže my jdeme po městě, kudma jsme šli, máme zmapované, kudma jsme šli. Hledat kartu, to bude zábava. Tak, naše hledání bylo zatím neúspěšné. A už jsme prošli tam ještě půlku cesty, co včera. To je právě ta čtvrtá. Nepřítel. Počkej, mám vidět. To je zákeřný nepřítel, ten koronavirus. Tam. Co mám jedala? To je doopravdy zákeřný nepřítel, ten koronavirus. Jdeme, jdeme. Спасибо.
Jakoby určitě to bylo takhle, jo? Tak na ty dveře víc, aby tam šlo. Dau, dau. Hej, kameru, jíte furt, jo? Vypadni, požívaj. A vypněte mě? Tady, já si tě jako vypadne, víc, aby Mortal Kombat, tak je normální natačení, víš jak. Au, ty oni byli nohy, už jak padám dneska. Po útrou. Ne, to je všechno samé. Po útrou. Jsme tady nevětšili, ještě tam všechno samé. Máš se točit na vrůžku? Jo. A kde? Tady. No nevadí. To byla moje image. Ne, já si nemám, že můžu to dát. Jsi dal dvě růžky. Já si myslím, že můžu